První část je teda přednášková, pak můžeme trochu víc interaktivně a zároveň, kdo budete si přát se mnou interagovat nebo dělat jenom třeba obličeje na kameru, tak můžete klidně v průběhu, já budu moc ráda. Já teda ještě jednou uvedu pro jistotu, že já jsem psycholožka a specialistka destigmatizace. Nejsem teda člověk, který by měl zkušenost s migrénou, nebo nejsem odborně zaměřená na migrénu, ale jsem zaměřená na témata jako sebestigma nebo obecně stigma spojený primárně s duševními onemocněními, ale vlastně v tomhle našem dnešním setkání potažmo stigma obecně, ať už by se vztahovalo k jakýkoliv nemoci, například i k migréně. To, že se bavíme o tom, že migréna člověka nedefinuje, je právě podtrženo tím pozadím sebestigmatu. Trošku jsme se o tom bavili v našich předchozích webinářích, který určitě můžete najít pořád online. Já pro jistotu zhrnu tady na úvod, co to je. Sebestigma jsou internalizované negativní předsudky, které společnost drží proti nějakému tématu, nějakému stigmatu, nějakému znaku, který člověk může nést. Takže v našem případě se bavíme o migréně. To znamená, ve společnosti panuje určité stigma proti migréně. A když člověk tyto postoje, toto stigma přejímá a internalizuje to, vlastně začne si to sám myslet, tak pak se bavíme o sebestigmatu. Ta sebestigmatizace je velmi psychicky náročná a může mít opravdu velký dopad na náš život i vlastně nejenom pocitově, nejenom psychicky, ale i prakticky, i třeba v ohledu, jako například, jestli někam půjdeme, nebo tam vlastně radši nepůjdeme z nějaké obavy, která nemusí být založená tolik na realitě, ale více na nějakých třeba předpokladech toho, co negativního se může stát, jak negativně třeba na nás lidé můžou koukat, reagovat a podobně. Zároveň ta sebestigmatizace se může pojít právě například s nějakým studem, nízkým sebevědomím nebo třeba i nevyhledávání léčby. A lékem na tu sebestigmatizaci je právě zaměřovat se, koukat se úplně opačným směrem, koukat se na naše silné stránky, na to, co jsme schopni dělat, co můžeme dělat i naproti, oproti té nemoci, oproti těm omezením. Když si to úplně jednoduše znázorníme, tak my to v iniciativě Na rovinu to máme znázorněno třeba v tomhle komiksu. A jak vidíte, tak někteří lidé si myslí, že žít s onemocněním znamená být pouze pacient. To vlastně vidíte v té horní části. Když se na to koukneme blíž, tak ale vidíme, že to tak úplně není. Sice někteří lidé si to můžou myslet, ale ve skutečnosti onemocnění člověka nedefinuje. Ve skutečnosti člověk má vždycky v životě mnoho různých rolí. A vždycky ten člověk má nejenom tu roli pacienta, se kterou se může takhle identifikovat. Samozřejmě, když jdeme k lékaři, tak jsme pacient. Když jsme hospitalizovaní, tak jsme pacient, protože takhle je daná ta situace. Ale tahle situace nikdy nezastřešuje náš celý život. Vždycky jsme i prostě manžel nebo manželka, přítel nebo přítelkyně, kamarád, kamarádka, jsme třeba rodič, nebo jsme dítě, jsme občan, jsme člověk, který dělá různé aktivity nebo má koníčky. To znamená, nikdy ta nemoc nás nedefinuje. Vždycky máme v našich vlastních rukou, že se definujeme my sami. My sami rozhodujeme, kým jsme. A vždycky máme tu aktivní roli. V prostředí duševních onemocnění, ale myslím si, že opravdu tohle je velmi přenosné na jakékoliv onemocnění i různé mnohé další situace v životě, tak o čem se bavíme je koncept zotavení. Tu definici, kterou tady můžete číst, to je jedna z takových
jako ústředních definicí, mluví o tom, že zotavení je hluboce osobní a jedinečný proces změny postojů, hodnot, pocitů, cílů, dovedností a rolí. A je to způsob života, který je uspokojující, nadějný, přínosný. A to dokonce i s omezeními, která nemoc přináší. Zároveň zahrnuje třeba rozvoj nového smyslu a účelu v životě, jak se člověk vymaňuje z katastrofických dopadů nemoci. Vidíte, že v tom není zahrnuto vyléčení. Ve smyslu, vyléčím se z nemoci, ta nemoc už tady nebude. Tedy je to něco, co si můžeme udržet a můžeme to rozvíjet, i když tu nemoc stále máme. I když na náš život stále dopadá, stále nás někdy omezuje, občas přijde, někdy tam zase není, ale nedá se říct, že už jako zmizela navždy. Takže to by bylo vyléčení. Oproti tomu zotavení můžeme mít a usilovat o něj kdykoliv, protože zotavení je něco, co můžeme mít, i když nemoc je v našem životě pořád. A na co se chci tady dnes především zaměřit, je právě to téma hodnot. Protože samozřejmě postoje, pocity, cíle s hodnotami velmi souvisí. A hodnoty jsou něco, s čím můžeme vlastně poměrně zajímavě pracovat. A zároveň, když se zeptáte člověka, například když se zeptám já teď vás, co jsou vaše hodnoty, tak můžete si to teďka zkusit v hlavě zodpovědět, co byste na to řekli, co, jaké jsou vaše životní hodnoty. Pro mnoho lidí to je třeba docela náročné rovnou ty hodnoty říct. Málo kdo z nás má ty hodnoty velmi jasně seřazené, má naprosto jasný přehled, co jeho hodnoty jsou a jakým způsobem si jimi v životě řídí. Když se podíváme teda na to, co je hodnota, tak můžeme si to zhrnout tak, že hodnoty jsou to, co je pro mě důležité a zároveň to, co opravdu nějak definuje to, kým jsem. Já jsem sem dala zase jednu definici. Mluví o tom, že hodnoty neurčují jenom to, o co se každý den snažíme, kdy naplňujeme své potřeby, ale taky to, o čem my chceme, aby byl náš život. A tady vidíte už to naši vlastní agendu. To je opravdu něco, co my si volíme a my rozhodujeme, o čem ten náš život bude, kým my jsme a co v tom životě vlastně chceme dělat. Hodnoty jsou zároveň tím, co dává lidskému životu směr a v některých případech pocit smysluplnosti a jsou náležitosti s druhými a světem. Jejich vliv je vše prostupující. Zároveň ruku v ruce s tím jde to, že i když ty hodnoty opravdu jsou vše prostupující, tak mnohdy můžou být právě nevědomé, ale stále vlastně ten program na pozadí jde. Takže i když si neuvědomujeme úplně jasně artikulovaně, co naše hodnoty jsou, tak oni i tak nám dávají takový ten pocit, jestli náš život dává smysl nebo nedává smysl. Někdy můžeme mít dojem, že ten život smysl moc nedává a nevíme přesně proč, nebo že jsme prostě nespokojení ve svém životě a nevíme přesně, čím to je, že se i zdá, že třeba všechno máme, ale nevidíme tam naplněnost, nevidíme tam smysl, máme pocit, že to neladí. A může to být právě proto, že to, co právě děláme, nebo to, jak právě teď žijeme, není úplně v souladu s našimi vnitřními hodnotami, tak jak tam jsou v nás, jak existují, i když jsou nevědomé. Ty dominantní hodnoty ovlivňují naše myšlenky, naše emoce a zároveň přání a potřeby. A zároveň ze samé podstaty sami sebe jsou, stojí za tím, jak vlastně hodnotíme sami to, co je pro nás důležité, to, co je třeba správné a co není správné. A zároveň jsou velmi hluboko usazené a formují naše chování. A to všechno, i když si nemusíme uvědomovat, které ty hodnoty pro nás vlastně určující nebo zdrojové zásadní jsou. Když budete mít čas, můžete se podívat na ten odkaz, který tady dávám. Když budete koukat na video, můžete si ho stopnout a přepsat si ho. Jeden způsob, jak zjišťovat své hodnoty, je právě třeba tady. Jo. Těch způsobů je vlastně velká spousta. Můžete si s tím třeba kreativně pracovat, když budete chtít své hodnoty objevovat.
Takže jedna z těch metod je třeba tady. Vidíte, že tam jsou různé oblasti života a různé otázky, na které si můžete odpovídat. Tímhle způsobem si hodnoty definovat a pak si třeba oznámkovat, jak důležité pro vás jsou. Ta další metoda, jak můžete ty hodnoty objevovat, je například tady. To znamená, můžete si sami pro sebe, klidně to můžete zkusit i teď v hlavě, nebo když budete se koukat na video, si to můžete teď stopnout a trochu si s tím pohrát. Můžete si zkusit vybavit chvíli, kdy jste byli nejšťastnější v životě. To samo o sobě je docela náročný úkol, protože nás životy už jsou docela dlouhé, není to vůbec snadná věc vybrat jeden moment. Ale když mě tomu dejte čas, můžete si vzpomenout na chvíli, kdy jste byli nejšťastnější v životě a pak si popsat, co je to za situaci. Co jste v té situaci dělali? Jací další lidé tam byli u toho s vámi? A co si myslíte, že v té situaci právě přispělo k vašemu štěstí? Co byly ty důvody, že jste byli nejšťastnější v životě? Těch prvků tam může být určitě víc, můžete si je všechny zapsat. A je to základ toho dělat si nějaký přehled. Jenom si tu situaci vybavit a takhle si definovat, co tam vlastně hrálo roli. Podobně si můžete vzpomenout na situaci, kdy jste byli nejvíce hrdí nebo na něco pyšní. A zase si říct, na co jste byli hrdí? Proč jste vlastně byli na to hrdí? Kdo další tam s vámi u toho byl? Co tam bylo za lidi? Za vaše nejbližší lidi nebo i nějaké jiné lidi, kdo vlastně v té situaci hráli roli? A co dalšího přispělo k vaší hrdosti? A ta třetí situace je, vzpomeňte si na chvíli, kdy jste byli nejvíce naplnění a spokojení, když jste cítili takovou tu vnitřní opravdu uspokojenou uspokojení místo, že prostě teď vaše touhy, přání, životní smysl je naplněn. A zase, jaká přesně potřeba nebo touha byla v tom moment naplněna? Jaké přání jste si naplnili nebo vám bylo naplněno v té chvíli? Proč a jakým způsobem vám tento zážitek dal pocit smyslu v životě? A co dalšího ještě k tomu pocitu přispělo? Teď vám dávám jenom popis toho cvičení, ale to cvičení může trvat velmi dlouho, můžete ho sdílet s někým jiným nebo můžete dělat sami. A určitě, když byste to cvičení dělali, tak si napište, popište si ty situace a ty prvky, které jste tam identifikovali, protože to jsou právě ta vaše vodítka k těm hodnotám. Jak dál se s tím dá pracovat, když si ty situace sestavíte? Tak je buď sami se v nich můžete orientovat, můžete tam například definovat hodnoty jako rodina, láska, něco, co je orientované na ty osoby, které tam byly, nebo tam může být nějaký vyšší princip, něco, co souvisí třeba se spiritualitou, nebo třeba tam může být i právě něco jako třeba národní hrdost, nebo nějaké takové jako vyšší principy. Nebo tam můžou být aktivity jako pomáhání druhým lidem, nebo třeba zabezpečování svojí rodiny. Může to být opravdu velká spousta věcí. A můžete s tím i dál také pracovat tak, že si najdete třeba seznamy hodnot. Já teď tady nemám zahrnutý seznam těch hodnot, ale určitě byste jich našli spoustu, nebo si vzpomenete na spoustu. A můžete tam i vybírat, co vás vlastně osloví, jaké hodnoty by mohly být i vaše. Takovýmhle způsobem si můžete pro sebe identifikovat poměrně velké množství hodnot, které pro vás hraje roli. A z nich pak můžete zase vybírat, které jsou ty hlavní, když byste museli nějaké vyřadit, které byste vyřadili. A můžete se takhle dostat třeba na nějakých hlavních 5 hodnot nebo 3 hodnoty, které ve vašem životě hrají největší roli, které jsou takovým tím motorem vašeho pocitu smyslu v životě, vašeho chování a jednání a do nějaké míry to, co je pro vás opravdu ústředně důležité a to, co zároveň poněkud více definuje to, kdo vlastně jste.
kým jste a kým i se formujete, kým se stáváte během tohoto procesu. Kromě těch hodnot se chci ještě vrátit k tomu, o čem jsme mluvili minule, určitě to minulé video si můžete taky najít, když budete koukat na záznam, a to je, že všichni máme nějaké omezení, zároveň to zdravé místo, ze kterého vlastně vycházíme, je to místo, že jsem OK. Pečuji o sebe, respektuji sám sebe a díky tomuto přístupu můžeme pracovat s našimi omezeními tím způsobem, že si uvědomujeme naše silné stránky, naše schopnosti a naše zdroje. A to jsou zase věci, které si můžeme velmi jasně i třeba právě sepsat nebo si je definovat sami pro sebe a pojmenovat si je. To znamená, každý limit, který máme, který nám dává nemoc nebo nějaká vnější situace, tak nám zároveň pomáhá si uvědomit naše schopnosti a naše zdroje, protože každý ten limit jsme museli nějak překonat. Nějak se s ním vyrovnat, naučit se s ním žít nebo se mu postavit, nějak ho překonat, zvítězit nad ním třeba, nebo se s ním vyrovnat úplně jiným způsobem, vymyslet třeba něco nového a kreativního. Takže tímto způsobem si definujeme ty silné stránky, ty schopnosti a zdroje, s kterými můžeme pracovat. To, co nám k tomu zase může pomoci, jednak když si sepíšeme co nejvíce konkrétních příkladů toho, jak se nám něco právě dařilo, jak jsme něco dokázali, jak jsme využili nějaké své zdroje, což můžou být vlastnosti, dovednosti, schopnosti, znalosti, ale můžou to být i osoby, můžou to být lidi v našem nejbližším okolí zase, nebo to můžou být lidi v širším okolí, nějaké naše kontakty, které jsou třeba i za oceánem, nebo jenom v online světě, nebo kdekoliv. A všechny tyhle konkrétní situace nám zase pomáhají si uvědomit, co jsou ty naše nástroje, které můžeme používat v každodenním životě k tomu, abychom čelili dalším výzvám nebo dalším těžkým situacím, dalším krizím nebo i záchvatům nemoci. A zase čím více si to uvědomíme, když si to sepíšeme nebo když si to vlastně uvědomíme sami pro sebe, a třeba když si řekneme, tyhle věci nejsou samozřejmost a nemá je každý člověk, tohle jsou naše vlastní individuální opravdu zdroje, které každý z nás má jako naši jedinečnou věc, náš jedinečný nástroj, který je součástí našeho života, naší osobnosti a který využíváme v našem životě, tak právě si uvědomujeme, že tohle je zase pozitivní, konstruktivní součást naší až třeba osobnosti, nebo něco, naší identity, něco, s čím se můžeme identifikovat a co nám opravdu každodenně slouží a můžeme se o to opřít. To, co nám může zase ještě lépe pomoci si to uvědomit, je v souvislosti s migrénou. Například, co mi jde i přesto, že do toho migréna zasahuje. To jsem se odhodlala podstoupit i přesto, že to migréna mohla ohrozit, přesto jsem do toho šla a vyšlo to. A i když to nevyšlo, tak i ta samotná odvaha se počítá, co jsem se odhodla udělat napříč tomu možnému omezení. Co jsem konkrétního použila k tomu překonat nějaké omezení. Nebo třeba, co jsem se během těch krizí naučila jako zvládací strategii a teď už ji znám, umím ji využít a umím ji třeba i někomu doporučit. Jaké silné stránky jsem odhalila během svého života s migrénou a teď o nich vím díky tomu a třeba ji i posiluju. Můžu se na ně víc soustředit a víc si rozvíjet, víc posilovat a nabízet je třeba i druhým lidem jako nějakou novou kvalitu, kterou jsem třeba dřív možná ani neměl nebo jsem ani nevěděl a teď o ní vím a každopádně ji mám. A to zase může být odolnost, nezdolnost nebo třeba naděje, odhodlání, nebo flexibilita, kreativita a podobně. Um,
Já teďka pomalu už končím tu teoretickou část. Nám dneska více v té části cvičení. Ale chci vás zase, jako vlastně vždycky, směrovat na to, najít si podporu. Protože ta podpora a to setkávání s ostatními lidmi, kteří mají třeba podobnou zkušenost s migrénou, nejenom, že pomáhá překonat ty krize, ale velmi výrazně pomáhá podpořit i to naše vlastní uvědomění a identifikace se s tím, co jsou naše silné stránky. Protože druzí lidé, speciálně lidé, kteří mají podobnou zkušenost, tak nám můžou sloužit jako zrcadlo. A když se s nimi setkáváme třeba ve své pomocné skupině nebo na setkání jako dneska tady, tak máme možnost si v druhých lidech uvidět jako v zrcadle a lépe si uvědomit, co vlastně už sami máme, co je součástí té naší silné identity a co vlastně můžeme použít. A tip na závěr právě mám, a se směřuje to k tomu jazyku, neidentifikujeme se nikdo s výrazy jako migrénik nebo podobné limitující nálepky. My všichni jsme především člověk se svým vlastním bohatým životem, s našimi hodnotami a s našimi zdroji, které můžeme vždycky využít. A když tyhle zdroje známe a můžeme se o ně opřít, tak můžeme čelit i nemocem, jakýmkoliv dalším situacím mnohem silněji a s mnohem větším nadbytkem. Tak a ještě na závěr vám chci dát tip. Bohužel není v češtině, je v angličtině, ale je to taková brožurka od WHO. Ten překlad zní dělat to, co má smysl i v časech stresu. A je to velmi taky založené právě na těch principech hodnot a toho, co funguje. A dá se to aplikovat na všelijaké různé stresové situace, ať už jde o stres v běžném životě, nebo nemoc, nebo například takovou stresovou situaci, jaké čelíme právě teď. Takže to je takový tip trochu nad rámec. Tak a děkuji teď za pozornost v přednáškové části. A kouknu asi do chatu. Chatová otázka, tak já možná se zeptám, jak bychom teď rozložili ten čas, jestli chcete právě dát teď otázky a pak vidět cvičení, anebo asi jo, že přirozumíme. Já mám akorát tady v mailu, to jsem vám dala do chatu, jednu otázku, která se teda tématu úplně netýká, ale už jsem si říkala, že jich tady prostě zveřejním, tak jestli si pak najdete chvilku i tady na ten dotaz. A jestli teda někdo z ostatních má na vás nějaký dotaz. Klidně můžete napsat i do toho chatu, nemusíte se odhalovat, jestli nechcete. Klidně tam můžete hodit jenom v textu. Já se teda dívám na tu otázku, ale bohužel se k tomu nemůžu vůbec vyjádřit, protože já teda nejsem ani psychiatr, ani neurolog, takže to bych šla úplně mimo svoji odbornost. Jasně, tak to nechme, to je úplně v pořádku, třeba přijde jako jiná příležitost pro nějakého jiného odborníka, kde tuhle otázku za pana Petra můžu znova položit, nebo i moje kolegyně Ríza. A nicméně, jestli někdo z účastníků nemá žádný dotaz, a já vlastně úplně taky ne, pro mě to bylo taky trošičku náročné téma. A vlastně je to taky na zpracování. Mě třeba hodně utkvělo to, že se nemám identifikovat s tím, že jsem migrénik, teda člověk s migrénou, to je pro mě jako velmi těžká věc. Ne ve chvíli, kdy migrény mívám jako ne tak často, ale ve chvíli, kdy se fakt potýkám jedna za druhou, tak to je prostě něco, co je těžký překonat a mě si to jako neumím sama představit, že ve chvíli, kdy fakt to nefunguje jako to zdraví a prostě pořád jako to člověka sráží na zem, tak hledat,
jako sbírat se z té země takzvaně. No. Je to jako těžký a třeba konkrétně za mě, když si vzpomenu v minulosti, já už teďka migrény taky nemám, protože jsem na léčbě, která mi zabrala, ale jako hodně si to vzpomínám, že jsem na všechny ty poučky a na všechny ty věci, které jsem jakoby nabírala nebo se snažila, tak bylo mi těžké si je jako vzpomenout nebo je praktikovat, nebo je prostě praktikovat. No, no já jsem právě, když jsem sestavovala ten webinář, tak já teď přemýšlím, jestli mě to podaří vůbec jako dobře podat, jo. Můžeme ho klidně někdy zopakovat ještě jednou. Ale já si právě myslím, že vlastně, i když jsme jako extrémně omezení, jo, v těch chvílích, kdy vlastně máme, nevím, že ten svět se strašně limituje, ať už je to bolestí, nebo prostě nějakým jo, psychickým stavem, nebo prostě něčím jiným, tak ty hodnoty právě jsou něco, k čemu se můžeme vlastně vracet a hledat, jak je můžeme naplnit i přes to, co se děje v nějakým aspoň jako minimálním měřitku. Protože vlastně, když člověk žije a ty hodnoty nemá naplněny, tak právě je tam taková určitá jako vnitřní rezonance a člověku je prostě blbě a může z toho vyplynout jako úplný zoufalství, že vlastně ztrácí ten svůj vlastní život a sám sebe v rámci toho zahlcení tou nemocí nebo tím omezením. A hledat cestičky, jak ty hodnoty naplnit aspoň jako maličko, může prostě tohle, nechci říct úplně jako zvrátit nebo zastavit, ale může jako vrátit pocit toho smyslu nebo té vlastní identity aspoň trochu zpátky, aspoň jako pokručka. Takže i když třeba člověk nemůže pracovat, má invalidní důchod, ale jeho velká hodnota je třeba angažovat se aktivně v nějaké oblasti nebo nestratit profesní identitu nebo zabezpečit rodinu, tak když si to uvědomí, tak může hledat jako jiné cesty, které tu hodnotu i tak naplní, i jako v rámci toho omezení. To znamená, že má třeba kvůli té vnitřní hodnotě velké přání prostě pracovat naplno, což třeba není možné kvůli té nemoci, ale může třeba najít způsob, jak tu pomoc najít jinde úplně jiným způsobem, jo? Nebo zajistit finanční prostředky, nebo třeba být odborníkem ve svém oboru na dobrovolné bázi někde za, nebo za nějakou malou odměnu jenom na úplně malinkatý úvazek nebo na smlouvu, ale udržet si tím třeba tu profesní identitu, když třeba to je ta hodnota, jo? Zůstat odborníkem ve své profesi. Takže podle mě to je jedna z těch cest, jak vlastně se vyvarovat toho případního jako zoufalství nebo té plné identifikace s tou nemocí nebo prostě pocitu, že ta nemoc jako definuje teď komplet můj život i moji identitu, protože jsem ztratil naprosto kontrolu. Tak. Tak já se teda do toho vložím, jestli můžu. A vidím, že dneska už asi žádné jiné dotazy nebudou. A tak já bych asi vám velmi moc ráda poděkovala za webinář, který jste dneska pro nás zorganizovala a za váš čas. A zároveň bych vás ráda pozvala na další díl seriálu o destigmatizaci, který se bude konat přesně za 4 týdny, a tedy 28.3. v 18 hodin. A pak vás určitě ještě jednou požádám o dobrovolný příspěvek. Pokud se vám přednáška líbila, tak budeme velmi rádi, pokud přispějete na naši činnost. Buď na náš transparentní účet naší organizace, případně přes aplikaci Darujme.cz. A dále jsem ještě do chatu dala dotazníček, který můžete vyplnit. Je to pro naši zpětnou vazbu. Tak. Jestli je to teda v tuhle chvilku už
všechno, tak já se s vámi rozloučím, popřeju vám krásný večer a uvidíme se příští měsíc na dalším webináři. Děkuju. Dobrou noc, nashledanou. Děkuju všem taky dobrou noc.